Jo, takže... Že ahoj. Dobrý, takže už to běží, jo? Ahoj, vy vidíte mě, ale já vidím i vás. Můžu se na vás šáhnout. Já jsem Radim Jurda. Já jsem Honza Chlup. Tak já se jmenuji Láďa Kudělka. Já se jmenuji Vojtěch Vaněk. Vláďa Gryšu. Tomáš Roller. Jan Hovora. Martin Vaňo. Pavel Novák. Petr Kunář. Josef Báterla. Já se jmenuji Petr Mores. Jarmír Plachý. Ono pak je těžký vlastně přijít na to, kdo s čím přišel, protože mnohdy třeba tu myšlenku máme oba a někdo ji vysloví, druhý jako řekne, no ty vole, to jsem přesně myslel a jako takhle to funguje často, takže pak máš pocit, že jsi to vymyslel ty, což často třeba jo, ale neznamená to, že to nevymyslel ten druhý. Jo, no. Tohle zrovna bych fakt jako obětoval nějakou část svého těla, ale v pohodě, nemá to smysl, protože to nikam neposne. Já se možná budu plést, já to úplně neumím, jo, takže...